lidi, dneska budeme hrát Brookhaven. Miláčkové, než bude mlíčko... A na co to potřebuju, to se neptej, to je prostě mega důležitý. Jo, jasně, tak já si skočím pro ten kreativ, teda, počkej. Jo, skvělý. Já to tady začnu... Já jsem super, Aldo. Já jsem to pomila. Já jsem to úplně zapomněl. To bude mega. No, tak co to je? Tohle neslyší. Ano, slyším. Ne. Tak jo. Jsme převrací země. A když tam byl na počítači, tak tady jsme lítali. Že tady se protykal. Nebo se to můžu udělat ještě jednou. Jo, vlastně na telefonu se to taky dá. Vidíte? A už můžu lítat. Ale moc to nešlo. Takže lidi, my si to nejdražší auto. Mám Robux. Takhle to nějak vypadá. Tak jo, ale já hlavně potřebuju narazit na to jezero. Jo, tady už to je. Tak jedeme. Jo, skvělý. Tak jo, hele, jdu začít stavit. Ne, můj bože, já jsem zapomněl na to, že tady je písek. Počkat, to nechci úplně, aby to tady padalo. Takže to tam musím zase zpátky vrátit. Ale tak to jedeme. Dobrý, mám to. A Brookhaven bude tak asi 10 minut. Postavil. No, já jsem to postavil přímo pod mým domem. A budeme bydlet na moři, no tady. Napište do komentářů. Natočím nový video. A jestli budeme bydlet tady, nebo na moři. A v tom případě já Jdeme. dám nějaký žebříky nebo něco takového, abych se tam takhle dostal. Jo, to je skvělý. Tak počkej, Tak vydáme nepadá. A vám něco ukážu. Dáme tady to. Ne, tady tu vlastně. Ne, tady tu. Jo, dobře, tak v tom případě jdu začít stavět. Tak jo, vezmu si ty skla, tak jo, to přímo tady semka. Bude to tady celý rozklený. Tak, dobrý, tady to možná trošku osvětlím, protože když tady bude tma, tak to nebude vůbec dobrý, takže nějak takhle by to mohlo být. Ando, prosím napůj se. Chceš být mamka? Co? A nebo ne? A chceš být dridér? Tak co chceš být? Ale Eldo, ty můžeš být Helix. Co to je to? Viděl jsem u Ridera, že tady nějaká tajná skržela a oni ho odinstalovali. Takže nevím. Zatím tady je fakt hodně vody, ale ta se pak rozhodně vysuší a bude to tady úplně krásné. Vezmeme si rozhodně na pomoc tady praseketu, která nám pomůže tady takže já tady jsem Ne. hrozně moc těchhle skel. Jdu vyhodit do záchoda. Jo, to bude mega velký, bude to být různější jak Kevin. A počkat, ty o tom vlastně ještě nevíš. Oh. No to by mě teda zajímalo. Ta větší challenge právě s Kevinem podvádím a ptal jsem si na pomoc tebe. Počkej, co? Jo, protože umíš dobře Ty peníze jsou v zadku! dobrý nápad. Ale jo, to je pravda. Koukejte. Budeme sledovat jenom tady toho, jestli je to kluk nebo holka. Je to kluk nebo holka? Ne. Že není. Au. Zajímá, jak to vypadá, ale počkej, ale když nás zbývá fakt jenom málo. Ne, já si myslím, že já to mám třeba na 20 minut, takže já to v pohodě. Jdeme si zkoumat lidérkové plišák. Hlavně, že to tady klidně ještě To je dobrý. Sice nebude tady tma, že jsme tady vůbec nic neviděli. Hlavně tady nesmí plavat žádný ryby nebo něco takového, protože to zatím musíme vysušovat, no a oni by tady přece co umřeli. No nechcem úplně. To si fakt nechcem, no.
protože já mám rybičky rád a rozhodně bych nechtěla, aby umřely. Tak, dobrý, uděláme tady takovouhle stěnu velkou, tak budeme to mít, no úplně obrovský to uděláme, jo, uděláme to obrovský, ale zase, jo, to bude dobrý, jo, když se na to koukne, jak ze zvrchu, jak to vypadá hrozně dobře.